Tak jeden, 3, 7, 8. Já nevím, ten rytmus, to je nějaká, já ji neznám tu písničku ani, co to je, to je zima. Zrychlej, mám, už seš vedle. Já jsem vedle, no. A kolik, jak jsi dlouho chodila na to piano? Asi 5 lekcí jsem absolvovala ve svých 13 letech, je to vidět? Moc ne, to je dobrý, to je nedávno, že jo. Iveta Bartáčková, dneska se jí budu věnovat. Bartoníčková, pardon. Se jí budu věnovat celkem 1,5 dne a uděláme z toho 30-minutový dokumentární. To bude šílený, to nevím, odmítám dělat rozhovor. To už je pozdě. A víš, že to nemáš ráda, to vzpomínání na ty začátky, to už se ti zeptalo strašně moc lidí, veď, furt tak Bartošová, tak jak jste začínala, tak vlastně zase měla takovýhle období a to všechno vím. To mám někde doma napsaný, tak bych ti mohla dát život. Taky fankluby? Fanklub, no, ty to strašně... Já mám 2 fankluby skvělý a mě dělají vlastně... Za tebe, ty to celý mapujou. Takže ty vlastně nic nevíš, jak jsi začala. Takže já v podstatě nic nevím už a... Nevíš, víš. No mě to právě všechno dává fanklub, a to je jiná klika, protože já jsem v tom hrozně nepořádná. Vlastně bych doma neměla ani jednu desku, kterou jsem kdy natočila, neměla bych ani jednu fotku a podobně. A máš to? Aspoň takhle, až budu jednou stará, tak budu svým vnoučatům ukazovat, že jsem někdy něco dělala. Změnila bys něco od toho začátku? Já bych nic neměnila, já si myslím, že to bylo všechno v pořádku a já jsem naštěstí člověk, který... Protože samozřejmě, že byly časy, byly doby, byla období, kdy jsem měla těžké chvíle, někdy se dařilo, někdy se nedařilo, ale myslím si, že svůj život žiju tak naplno, že žiju buď teda tak, že jsem úplně nahoře, že se mi daří, anebo že se mi úplně nedaří, protože jo, jsem dál, takže... Jo, takový jako buď introvert, no, jo, nic, nebo... Nic mezi. Když jsi se dala ze sebe dohromady, tak měli jste nějakou kapelu, nebo jste byli jenom... My jsme neměli kapelu, my jsme začali vlastně na Mladé písně v Jihlavě spolu, kde jsme se našli, a Pavel Vaculík nám vlastně napsal první ty písničky, ty Červená Vnuchníky lásky a natočil nám první LPčko a vlastně Petr se ho už nedočkal, takže to vyšlo vlastně po jeho havárii a po jeho smrti. A já jsem se potom z toho nějakou dobu zpamatovávala dlouhou a... Ty jsi s Pavlem nedělala potom Vaculíka? Já jsem právě potom už s Pavlem nedělala a jsme se v podstatě rozešli, protože jsem dostala spoustu nabídek a byla jsem v té době taková, jako že jsem nevěděla teď, co mám dělat a kam, a teď jsem zkoušela různé varianty a zkoušela jsem tak dlouho, až jsem vlastně došla do prostředí, které v podstatě bylo mým takým obrovským vzorem, to znamená, to bylo prostředí společnosti kolem Karla Gotta a Ládi Štajdla a vlastně tam začal v podstatě i můj soukromý, nebo takový ten nejhlavnější soukromý život, že jsme spolu byli strašně dlouho, 13 let a bylo to nádherné a tam jsem se naučila podle mě nejvíc. Jasně, jedem, jo? To je jasný. Dobrou chuť ti přeju. Napodobně. No. Vymýšlela jsi všechno sama a máš nějaké jako právo veta u sebe, jakože si rozhoduješ ty věci? No, je pravda, že jo, protože vždycky jdu na to jeviště já, nebo se nechám fotit svůj obličej já, nebo cokoliv a všude se objevuju já, takže... Nebo vnímu ty lidi. Já jsem příšerně tvrdohlava. Já jsem už podle svého znamení. Co seš? Já jsem beran a ascendentu jsem taky beran. Ježišmar. Mě vlastně do ničeho nemůže nikdo nutit. Jako když najednou se stane něco, že mi to prostě nesedí, tak se vzepřu. Se mnou někdy je těžký pořízení, protože já jsem strašně náročná k sobě a vlastně i k ostatním, takže je pravda, že si kolem sebe hledám lidi, kteří uvažují stejně jako já zaprvé a kteří to se mnou prostě vydrží. Jasně, no. Měl jsi nějaký klip u nás v Čechách, nebo tvůj vlastně osobní, který považuješ za nejlepší? Okay. Já jsem dělala jeden klip. To bylo během desky Ve jménu lásky na písničku Nekonečná s F.A. Brabcem a myslím si, že ten klip byl úžasný, protože je filmový a ta práce s ním byla úžasná. Myslím si, že je krásný ten klip. Brabec taky. Jaké je tvé jméno, odkud jsi, kam jsi šel? Zbývá už jen hádat, jestli tak to osud chtěl. Nevím, kde jsi, chci jen, abys teď uslyšel píseň po větru.
jak moc času uplynulo, co jsi tu byl. Jedno je, když v duši mé tvůj obraz nezhasil. Každý den, když novou silou pak zahoří píseň po větru, já tobě posílám. Může se stát nekonečná tahle píseň, co se ty mám, křivým řízám nás drahám, dál odolávám. Může se stát nekonečná tahle píseň, co se ty mám, cizím říkám sem, vím, že teď usvědčit jsou mě má. Myslíš si, že to opravdu je potřeba strašně, to tancování k tomu? Já si myslím, že dneska nestačí jenom zpívat. Já třeba zastávám názor ten, že každá zpěvačka a zpěvák by měla být všestranný. A hlavně mě to třeba baví, mě baví tancovat, baví mě hrát a baví mě prostě zkoušet nové věci a baví mě prostě na něčem pracovat a neustále se si vlastně vymýšlet nové cíle. Takže si to... A hlavně, když mám kolem sebe takovouhle úžasnou partu lidí a Láďu Berena, který je nejenom úžasný choreograf, o kterém ještě hodně uslyšíme, ale myslím si, že to je opravdu velká osobnost a že je skvělý tanečník. Takže jsi ráda, že se s ním znáš. A hlavně můj kamarád. Zajímavý je, že já taky si myslím, že třeba neumím vůbec tancovat. A mám takový, no já právě umím, ale mě ty odborníci říkají, že ne, jo. Já prostě mám takový ty věci, vždycky si každý naučí, ale když mi má někdo něco učit, tak jste prostě říkali, že jsem dřevo. A já jsem si to vždycky myslel o tobě, jako, promiň, ale mě to připadalo, vždycky za začátku jsem říkal, ta Bartošová, ona spí, ale tancovat to nemůže. Láďo, pojď sem, prosím tě, můžeš mi to? Mně to připadalo, že je hrozně namakaná, nebo co? No, začala se, no, hodně. No, tak Iveta byla vždycky dřív, no. Jo. Já tě půjčím mikrofon, jo. Mm-hmm. No, my se známe, jestli by to hrozně dlouho, víš, vlastně od, tak já to mám, teď to je stereo. Ne, to je stereo, bacha, je to stereo, jo. Od nějakýho 88., když jsem vlastně zkoušel ještě se Šokem na turné IB 89, dej tenkrát ještě. Ano, no, a dneska vlastně... Takže v podstatě od toho 88. mě Láďa prostě neustále dře a trénuje. Je to normálně, neumí přece tancovat moc, ne? Ne, tak já myslím, když se podíváš na českou popovou scénu, tak a podbereš si to v jednu společku po druhý, tak myslím, že asi změníš názor, ne? No. No. Dobre, a nechceš se někdy věnovat mě? Já taky jsem tanečník. To by asi stálo hrozně moc peněz. Já mám dost peněz, když to naberu, to no tak jo, ale... Pohodě, no, můžeme se domluvit. Ale a mi čas ještě na mě teda? No. No, když připlatíš. No, dovol. Víš co, ale jako je možný udělat opravdu úplně z každého tanečníka? No a víš co, je to vždycky znát, jestli to někdo v sobě má nebo ne, to vždycky poznáš. A Iveta to má v sobě? Iveta to má, ale opakuju se, je to hrozný dříč, no. Je to hrozný dříč a trsá prostě s náma stejný chorošky jako tanečník. Jak to stíháš s děťátkem? Stíhám to. Já jsem si to zařídila naštěstí a měla jsem asi velké štěstí v tomhle tom, že to můžu stihnout, protože to zázemí, které jsem si vlastně v posledním roce a půl vytvořila, si myslím, že musím zaklepat, je velmi dobré. Díky tomu zase stíhám starání se o děťátko a o rodinu, o domácnost. A ty jsi, když se ti narodilo děťátko, tak mám dojem, že jsi měla takový pocit, že s tím třískneš, ne? Já jsem v podstatě předtím měla takové období, které kdy se moc nedařilo a hlavně jsem strašně chtěla dítě, moc jsem po něm toužila, takže já si na to období vzpomínám, jako že to bylo opravdu nejkrásnější období mého života, kdy jsem Artura čekala a kdy se mi narodil a vlastně to byl takový můj velký přerod, já jsem se strašně změnila. Chtěla jsem zůstat doma, ale pak jsem si uvědomila, že bez té práce být nemůžu prostě, že potřebuji pracovat a hlavně potřebuji mít pocit, že nejsem na nikom závislá, že zvládnu všechno, že zvládnu si prostě vydělat peníze, postarat se o sebe, o své dítě, prostě o všechno. Je to úžasná satisfakce, krásný pocit. Jo, pravda. Nani. Mám to v nose, protože ještě mám trošku zbytky rýmy. No. Ale to nemůžu ovlivnit, protože mám jaksi rýmu, že jo?
Dechám špatně, že jo? Jako vždycky. Ne, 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 ne. O to pojď už, prosím tě. Protože já jsem po nemoci. To není, jako co, ne, paní profesorka mě vždycky. Paní profesorka Jarolímová. Můžete sedět, to je to. Paní profesorka už mi 18, skoro 18 let. Udržuje hlasivky v nějaké normě. Jasně, kdybych měla víc času, chodila bych častěji, ale bohužel nemůžu. Ono to není o tom, že by se učila zpívat. Ono to je o tom udržování toho teď svalu. Teď to o tom udržování. Teď to asi nemůžeme brát moc vážně, protože ty hlasivky ještě jsou trošku zastřený. A dá se naučit zpěvat, jak zpívat. Jako, když, to je, že se dá. Jo, přijde a neumí nic. Úplně nic neumí, a naučí se. Jo. Jo, a umí zpívat i v Národním divadle. Nakonec. No, třeba. Tak se zastavím, když tak. Paní profesorka umí, no. Jo, tak já se vás chtěl moment, jo, zvolím. Dobrý, já se zeptat, co ta Iveta je od začátku, jako bylo to vždycky jen tak. No, byl to talent od začátku. Fakt, jo. Já s Ivetou si prožila všecko a teďkon opravdu můžu říct, že se zlepšila moc, moc, moc. Takže z toho jako opravdického talentu se opravdu stala ano. Zpěvačka jako ke všem použitím. Ano, ano. Ke všem použitím. Hudebním, myslím, zpěveckým. Když zpíváš ty duety se strašným lidma a teďkon... Teď jsem tě nerozuměla, ale ještě můžeš mi to zopakovat třeba. Zajímavé, hodně, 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 to se normálně nemůžu, ne? Můžu? Kamera. Zeptám se tě ještě jednou. Ano. Chtěla bys si zaspívat ještě s někým jiným, než jsi vlastně zaspívala se všema už? To je teda ta otázka. Otázka zní. Ano. Já mám v tom pořadu takový prostor. Takový chvilkový prostor, kdy vždycky si ten interpret, s kterým se bavím, pozve někoho, s kým třeba buď nespíval, nebo naopak zpíval furt, nebo ho nemá rád a chce mu ukázat, jak je lepší, nebo něco. Rozumím. Tak já ti odpovím tak, že ti řeknu, víš co, já ti odpovím jinak. Tak mi odpově úplně jinak. Já jsem si s tím dotyčným člověkem, který mě ten a ten sice už zaspíval, ale chtěla bych si to znova zopakovat, jo? Pavarotti. Nebo kdo to je? Nebo kdo to byl? Pardon, vy to točíte? No jasně. Můžu? Kájo, dělej to, jak jsi to dělal. Měli je úzký, který je široký. Hlavně buď přirozený. Já jsem strašně přirozený. Já jsem... Otázka zní. Milej a roztomilej. To jsem furt. Otázka zní. V tomhletom pořadu... Aha. To není otázka. V tomhletom pořadu vždycky je někdo ano. Jako host ještě toho mýho hosta. Co jsi chtěl vlastně po mně? Chtěl jsem po tobě to jméno. To jméno. Já to seženu, toho člověka. No, já ti odpovím trošičku jinak. Já jsem si s tím dotyčným už zaspívala. Je to Bára Basiková, kterou mám moc ráda a který si nesmírně vážím. Zpěvačka, že jo? A je to zpěvačka. A je strašně prýmá. Meus in te confido, depende nos ad hostibus, Jesu, agnus Dei in te confido, presta pacis incrementum, memento verbi, anima meam leva. Benedictus miserere nobis.
Já jsem to slyšel sice jednou na těch operách, ale je to furt krásný. Já jsem se chtěl zeptat, to je Pavel Vaculík. Já ti musím strašně poděkovat. Děkuji ti mnockrát za to, že jsi jednak začínal se Vetou a pokračoval s Bárou. Ale... Pavel mě našel. Nebo tě našel dokonce, no. Vidíš to? Vynašel. Vynašel a ještě pokračuje s Bárou, tak já... Mě taky posím. Našel teda. Taky ale našel? Moc později teda. A to jsem nepamatuji. A o čem to je, ten text? Deus meus. Hele, to bylo Deus, to je... Tady jsem viděl. Můj bože. Quito... Ta písnička se jmenuje Veni Domine. Veni Domine. Vejdi pane. Vejdi pane. Takže je to o tom, já jsem to věděl. Není to náhodou to, co jsem viděl na tétri? No, tak je něco, tak je. A já vždycky si pozvu. S Leonkou jste stáli na skale nějaký. No, to je to. Dobré? A my nestojíme na skale, chvála Bohu, dobré. Jo? Jdeme na věc, pojď. Tohle je pořád o Ivetě Bartošový, jo. A já ale mám furt takový pocit, že asi budu muset taky mluvit trošku o vás, protože co se týče muzikálu, tak vy jste fenomen. Máte právo veta v tom výběru, v tom castingu? No. Teraz tu jdeme prát špinavé prádlo, muzikálové. Mal by som mať. Ivetu jste si vybral vy do Monte Cristo? Bartošová, ano. To je moja tlačenka. U nás se to tak hovorí. Prípad slečny Bartošovej, to je prosím taká zvláštna srdcová záležitosť. Ja som mal úžasnú Leonu, ja som mal fantastickú Katku Hasprovú, ja som mal velice dobré predstaviteľky tej postavy. Celý čas som čakal, príde teraz blondínka, vieme, čo to znamená. Príde teraz hviezda stredného prúdu, vieme, čo to znamená. Príde teraz krehotinka, ktorá býva v Jevanoch, vieme, čo to znamená. Príde teraz čerstvá matka jedného syna, dobre, že nie šestonedielka, áno. Ježiš, vieme, čo to znamená. Ja som bol pripravený, proste totálne nežný. Bol som pripravený na niečo, čo nebude môcť sprdávať, nebude môcť hovoriť škaredé slová, nebude môcť povedať, že prosím ťa, ani hádam cez prekladateľa. A ku podivu, Pane Bože, zaplať, ďakujem ti, že sa to nesplnilo. Prišla žena, ktorá mňa fascinovala. Je to krehká, malá, pekná žena, ktorá skôr patrí do kategórie chráň ma, bráň ma, ale ona vie zničiť a zdevastovať. Mňa určite. A ako to tak vyzerá aj publikum. Tak takhle byste nehovořil, kdyby tady byla. Ne. Či ne? To by som tichučko a pietne tu na Nil chválospev, možná taky dietnější. Můžu jí zavolat? Můžeme jí zavolat? Zavolajme paní Bartošovu, už budeme len škare dohovorit teraz, alebo rezervovaně. Dobré. Pojďte se mnou tady. Teď mi řekni, ty se bojíš pana Bednárika jako režiséra, když vlastně nevíš ještě, co po tobě bude chtít v Monte Cristovi? No, my jsme spolu vlastně takhle ještě nepracovali nikdy, ale strašně se na to těším. Ona totiž to dostala takú chudovku, ano, o tej postave. My sme sa už rozprávali o tom, ale všetko to bolo velice platonicky. Až teraz začne to pravé režisérsko-herečkovské milovanie. To znamená, budú tiec slzy, krv a pot, ale ona to má rada. Ale každá tá muzikálová speváčka je v podstate trošku taká masochistka, že ona to má rada. Jak to uděláte s tím orientálním vzhledem? Orientální vzhled, viete, je to, ja aby som povedal, ona vie, že ona bude robiť albánku kombinovanú s grékyňou a jemene je tam pricmrdnuté arabskej krvi. To znamená i albánsko, i grécko, i to asi vyzerá takto. Hubená strašně, normálně. Jo. Máš takovýhle úplně... Bereš nějaký, bereš nějaký drogy, nebereš, víš? No, ne. Já vím, že jako... Ještě jsem to ani neskusila. Ne? No, někteří lidi mi radili, že bych to měla aspoň zkusit, ale to bych neriskovala, no. Nechci. Spíváš tady poslední desku svojí? V loni? Poslední v řadě jsem myslel. Tahle ta je taková bombonková, to je v podstatě deska, která se bude už taky podle toho jmenovat, protože se jmenuje Jedna jediná. Protože bude svým způsobem jedinečná, bude to vlastně deska, kterou jsem chtěla už dávno natočit a je to deska, kde jsem vybrala se svými producenty Jirkou Škorpíkem a Vladimírem Kočandelem vlastně písničky z takových těch hezkých pohádek, jako třeba Lví král, nebo Tambelína, nebo Cinderella, to je taková ta americká popelka, nebo z těch českých starý popelky, Lebráka, nebo
Jsou tam i tři hoříšky, rozvíjí se poupátku. A budeš tomu dělat nějaký turné nebo něco? Budeš... Já jsem turné začala jezdit to už na jaře a je to vlastně dvouhodinové hudebně taneční show, takový průřez s mojí kariérou. Takže tam zazní jak úplně ty nejstarší písničky, tak úplně ty nejnovější, některé v úpravách moderních a hodně tam tancuju, mám tam zajímavý hosty, jako je Dan Hulka, Jirka Kohn, Pavel Vítek, Richard Genzer, takový velký pořád. Co tam bude dělat Genia? Genia tam dělá blbosti, no. To je od každého trošku, no. Tak... Jmenuje se to Deník Ivety a vlastně v tom teďka budeme dále pokračovat na podzim a potom po novém roce na Slovensko, takže se těšíme. To šílí mega show. A jinak začínám už teď zkoušet a natočila jsem na desku Monte Christa další muzikál s panem Bednárikem, Karlem Svobodou, s Zdeňkem Borovcem a Richardem Hesem. Taky megalomanie. Takže tam budu dělat roli, krásnou roli Heide, která je velmi emotivní, dramatická, je nádherná, takže se na ní těším. A jinak to turné, takže v podstatě čtyři projekty najednou, takže práce je nad hlavu a čeká mě samozřejmě spoustu dalších různých televizí, promo akcí, autogramiát a tak dále. To je šílené. A děťátko. No právě, no. Teď jsem chtěla říct, není to egocentrický vůči tomu dítěti. Proto jsem asi zhubla, protože se snažím nic nešidit a věnovat se samozřejmě i dítěti. No. Tak ale ty umíš strašně spisovně a krásně. Jo, a já mám dojem, že mám strašnou žít, já tě naliju. No, se tu větší. Neroste ti potom břicho? Potom ne, tam pivo má B, vitamin za prvé. No. A já teda pivo nepiju normálně, ale je pravda, že ve studiu si dám skleničku piva vždycky, protože mi to pomáhá na hlasivky. To znamená, že každý zpěvák by měl pít tmavý pivo. Každopádně zdravější než třeba jakýkoliv sladký limonády a podobně. Jo. A tak. Tak na zdraví. Zaspíváš mi něco? Já to zkusím. No, dobře, já to. Sice už jsem dneska naspívala dvě písně, takže jsem trošku vyspívaná, ale... Normálně se zpívá třeba 15 písní. Čau. Na zdraví. Pojď dál, cestu láska zná. Tam, kam půjdeš ty, chci jít. Tam doma jsem, kde najdeš klid. Tma v nás změnit v den se má. Svítá ve skalách, svý jsme pryč je strach. Láska cestu zná. Myslíš, že ti ta kariéra v životě něco vzala? A něco dala? Tak určitě mi dala, protože já jsem vlastně od malička věděla, že chci dělat tuhletu práci a je pravda, že mi dává hodně. A co vzala, tak samozřejmě, že bere soukromí. Je to, já tuhletu práci dělám 18 let a někde mám pocit, že jsem se na ní pořád ještě nezvykla, nebo nezvykla jsem si na to, že mě vlastně neustále někdo sleduje. Samozřejmě, že jsem se naučila se s tím už nějak vyrovnávat, ale neustále to mnou prochází a neustále tím trpím, že vycházejí třeba i články, nepříjemné články, které nemají ani zbla pravdy na tom, co tam je napsáno. Já si prostě snažím žít svůj život tak, abych byla v pohodě, abych mohla vychovávat svoje děťátko, abych tu práci dělala a dělala takovou, jaká mě baví a která mi prostě dává takový určitý pocit naplnění. Máš nějaký ocenění vyvěšený na zdech? Já si je moc nevyvěšuju. Samozřejmě, že mám spoustu krásných ocenění, kterých si strašně vážím a bude mít vždycky na památku na to, co jsem dělala, ale myslím, že největší ocenění je tady tato prdelka. Viď? Co jsi můj? Co jsi? To nejvíc ze všeho je tohleto moje stvoření, malý. No, tady máš draka, hele, jak jsem ho krásně vytvaroval. Super, končíme. Naschledanou. Děkujem. No,